Vítám vás a co nejsrdečněji zdravím u dalšího Eurotrack Simulator 2 tutoriálu a mám tady rumunskou mapu, mapu Románia 1:1 od modera Six Bogdy Six. Takže se jdeme na to podívat, jak to vypadá, jak to funguje. No a mapa, jak už jsem říkal, je to 1:1, takže jak vždycky říkám, každý kilometr se počítá a podívejte, je to jedna lajna, zatím ve verzi 0.1, takže to je taková jako, jakási beta. No a když se na ní podíváte, tak to vypadá opravdu náramně, jede se to opravdu skvěle. Ale mapa je zatím zvláštní tím, že moc nefunguje s ostatníma modifikacemi, hlavně na grafiku a tak dále. Takže tentokrát hraju přísnou, dá se říct, vanilla verzi. Jo, ale vypadá to skvěle, jo. Ta tráva, ta je hodně neposekaná, no. Tady si musíme zajet, je to tady. Trošičku si musíme nadjet, jo. Tak, nebudu zdržovat. Vletíme hnedka na další, jo. Na další zakázku, samozřejmě Románia mapy je nakujený, otvírá se nám tady hlavní sídlo, no a my si tady vybereme rychlou zakázku, opět tady z toho města někam dál, no něco delšího, tak vememe. Mapa je to opravdu pěkná. Říkám, jde se to opravdu fantasticky. Těch balkánských map, hlavně jednakujený, není vůbec moc, jo. Říkám, je to jenom v rané verzi, ještě to má ty mouchy, že nemůžete prostě si tam dát ty modifikace. Já jsem na ně sice zvyklý, ale dá se to jet krásně i bez toho, tak vyrážíme tady na trať. Jo, pozor. Fešáku, jsme tě mám přehlídli. Jo, vidíte, vypadá to opravdu skvěle. Autor odvedl na ní opravdu hodně velký kus práce. Moc se mi to líbí. Samozřejmě nezapomeňte přepnout modul. Dole bude samozřejmě návod, jo, pro ty, kdo tyhle tutoriály nesledují celý, aby si to přečetli, tak tam bude, že musíte přepnout herní modul na modul Románia. Jo, vypadá to moc hezky. Moc se mi to líbí. A my jedeme tady rumunském, jednakujený, takže jsou to docela dlouhý štreky, jo, tady se peníze tak nehrnou, není to jednak u 19, jako vanilla verze hry, jo, ale říkám, jede se to úplně fantasticky a moc pěkná práce, jako jo. Sice je to 0.1, pozor, jo, je to ještě prostě beta, jo, tak případně nějaký drobný mušky, tomu musíte prostě předtím zavřít oči, ale no, opravdu skvělý. No, tak, no a my se půjdeme podívat, jak to prostě, jak to vypadá, dáme si úvodní obrazovku a mrkneme se do správce modifikací. Jo. Tak. Instalace je úplně jednoduchá. Stáhnete z odkazu dole pod videem a vložíte, je to pro hru 1.51, tedy novou. A mám tady no barriers, jo, abych neměl tam ty křížky a dává se to takto model. Map, definice, def,
Automat, event, sound, jo, zvuk, event, automat, dev, mav, model, jo. Potvrdíte změny a vyrazíte na trať. Hrát tuhle tu mapu je fakticky opravdu moc pěkný, jo, krásně funguje. Říkám, raná verze 0.1 a poměrně slušně si tam zajezdíte, nějaký ty zakázky tam docela jsou. Jo, je to celkem příjemný. Rumunská mapa, ještě to snad tady ani nebylo, jo. No a můžeme se podívat ještě na mapku, jo. Podívejte se, jak to je. Jo, přeci jenom je to docela štreka, jo. No a to by bylo ode mě všechno. Nezapomeňte přepnout ten herní modul, jo. Na modul hry Romania Map, jo. Aby vám to fungovalo a... To je asi zkrátka ode mě vše. Takže já vám děkuju za zhlédnutí. Samozřejmě dávejte lajky, ať mám nějaký chutě dělat další tutoriály. Lajkujte, sdílejte video, popřípadě odebírejte můj kanál, jak chcete. Mapa je to moc pěkná. Mám z toho chutí to hnedka zase zapnout a trochu si projet, ale bohužel nějaký ty okolnosti mi k tomu moc nepřispívají. Jo? Takže mějte se krásně, mějte se fajnově. Za mě je to dneska všechno. Tohle je mapa Romány a map je nakujený. A děkuju moderovi. Díky moc za jeho práci. Mapa jedna kujený z Balkánu. To se nemůže odmítnout. Takže čau čau a všechny odkazy, důležité odkazy na stránky FC Software Forum, odkaz, kde stáhnete mapu, jo, tak je dole pod videem. Nezapomeňte rozbalit, vložit, známete to do manažeru a tedy. To už všechno znáte. Takže čau čau, mějte se krásně, mějte se fajnově a zase příště tady u mě. Jo. Mějte se. Čau, čau. A PSko, nezapomeňte lajkovat, sdílet, po případě odebírat kanál, jo? Neváhejte. Lajky, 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 jo? Mapa je zdarma, můj kanál taktéž je zdarma, takže aspoň ty lajky. Takže čau, čau a díky moc všem.